Bipolární expres. Nebyl jsem zrovna to nejlépe chovající se dítě, jaké by si rodič mohl přát. Byl jsem sobecký, chamtivý a nepřátelský. Zkrátka dítě jako z noční můry. Dostával jsem záchvaty vzteku, když nebylo po mém, a často jsem dbal na to, abych rozbil něco, čeho si naši cenili, abych dal najevu svůj postoj. Bušil jsem do zdí, házel věcmi po místnosti a dokonce jsem uhodil matku nebo otce, když se mě chabě pokoušeli uklidnit. Mého otce zřejmě v dětství týral jeho vlastní otec, takže se vždycky snažil ze všech sil zachovat klid, když jsem běsnil. Využíval jsem toho a dbal na to, abych ho provokoval všemi možnými způsoby. Prakticky, abych ho donutil mě udeřit. Mnohokrát prostě odešel a nechal mě křičet a zuřit, ale já to považoval za vítězství. A ano, byl jsem mnohem víc než jen náročný, ale rodiče mě stále milovali, i když ze mě rostla nestvůra. Teprve na Štědrý den roku 2001 jsem se naučil, že nejsem středem vesmíru. Lekce, kterou jsem se rozhodně potřeboval naučit. Bylo to během rodinného setkání v ten den před Vánocemi, kdy jsem dostal legendární záchvat vzteku, když jsem se dozvěděl údajnou pravdu o realitě Santa Clause. Bylo mi teprve 10 let a nebýt laskavých srdcí mých rodičů, strávil bych každý z těch roků na seznamu zlobivých. Ten den hrozilo, že i ti, kterým na mě ještě záleželo, ztratí nervy. Všichni dorazili k nám domů na sváteční jídlo a moje sestřenice Courtney mě celý den provokovala. Byla o dobré 3 roky starší než já a myslela si, že ví všechno, co svět nabízí. Byla mnohem zkušenější a znalejší než já a ujistila mě, že žádný otec Vánoc ani Santa Claus neexistuje. Pravda, kterou jsem nebyl připraven slyšet. Jak den postupoval, stále víc a víc naléhala, až jsem to prostě nevydržel. Byli jsme nahoře ve 2. patře mého rodného domu, kde se nacházel můj pokoj. Během svého zuřivého záchvatu vzteku jsem ji vší silou, kterou mé malé paže dokázaly sebrat, vystrčil ze svého bezpečného prostoru. I poté, co jsem ji dostal ze dveří, jsem ji dál bušil dlaněmi dozad, aniž bych věnoval pozornost tomu, co je před námi. Začala plakat ještě předtím, než jsem jí dal ten poslední šťouchanec, který jí donutil se skutálet ze schodů. Převalovala se proti zdi a zábradlí, ruce jí vlály a hlava se odrážela od jednoho schodu k druhému. Zvuky praskání a tlumené výkřiky skončily úderem, když dopadla na podlahu pod nimi. Všichni dospělí se tam dostali ještě před koncem jejího pádu a jejich šokované a zděšené oči přejížděly z jejího zkrouceného těla na můj provinilý obličej. Před tím dnem jsem během svého krátkého života provedl několik hrozných činů, ale moji rodiče se vždy pokoušeli léčit mé hrozné způsoby laskavostí. To mělo znamenat konec takových časů. Než přijela sanitka, otec mě popadl za ucho a odtáhl do mého pokoje. Křičel na mě způsobem, o kterém jsem nevěděl, že je ho schopen. Plakal jsem, co mi síly stačily a prosil o odpuštění, ale on nepovolil. Chtěl, abych plakal a měl pravdu, zasloužil jsem si to a ještě horší věci. Jeho hněv s každým slovem sílil, až zvedl ruku, aby mě udeřil. Teprve tehdy jeho vlastní vztek polevil. Chvíli jen zíral na svou ruku, než ji vyčerpaně spustil zpět k boku. Znovu na mě pohlédl a já sledoval, jak se zamračený výraz na jeho tváři změnil zpět v prázdnější výraz, zatímco mu z očí kapaly slzy. Zavrtěl hlavou ze strany na stranu, otočil se k odchodu z místnosti, aniž by se na mě byť jen ohlédl, a pak za sebou třískl dveřmi. Po zbytek dne jsem ho už neviděl. Dům utichl poté, co záchranáři odjeli s Courtney připoutanou na nosítkách. Díval jsem se z okna, jak všichni, včetně mých rodičů, opouštějí dům, aby následovali sanitku do nemocnice. Nikdy jsem nebýval doma sám, ale v tu chvíli se mnou zjevně nikdo nemohl vydržet. Abych řekl pravdu, ani já jsem v tu chvíli moc netoužil být ve své vlastní společnosti. Hodiny se vlekly, zatímco jsem seděl sám ve svém pokoji, obklopen všemi hračkami a videohrami, které jsem si svým chováním nikdy nezasloužil.
Bez ohledu na to, že můj krátký život zahrnoval téměř nekonečnou zásobu záchvatů vzteku a násilných výkyvů nálad, když nebylo po mém, nikdy jsem se necítil provinile za utrpení, které jsem způsobil. Většinou mi jen záleželo na tom, abych na konci dostal, co jsem chtěl. Tentokrát jsem však z toho necítil žádnou radost. Snažil jsem se v duchu obhájit. Zdůvodňoval jsem si, že je to všechno vina mé starší sestřenice, protože mě provokovala, ale věděl jsem, že si to nezasloužila. Možná kdyby mi tak nelezla na nervy, tak bych nevybuchl, ale její činy neospravedlňovaly to, co jsem udělal. Možná skončila jen s pár modřinami a není to tak zlé, jak to znělo, uvažoval jsem, i když jsem v pozadí svého tichého, stemnělého pokoje stále slyšel praskání jejich kostí. Bez ohledu na to, jak moc jsem se snažil uniknout pocitu viny, který mě pronásledoval, nemohl jsem mu uniknout. Nemohu říct, že bych se někdy předtím cítil takhle. Ani když jsem rozbil tu velkou televizi, na kterou byl otec tak pyšný, necítil jsem se špatně. Bez ohledu na to, že jsem neúmyslně zapálil závěsy v obývacím pokoji, což mohlo klidně spálit celý dům, kdyby matčiny reflexy nebyly tak rychlé, i tak mé svědomí zůstalo čisté. Tomuhle se nedalo uniknout. Bez ohledu na to, kolik vnitřních hádek jsem vedl. Courtney mohla být, pokud vím, mrtvá a já bych měl její krev na rukou. Hodiny jsem tam jen mlčky seděl na podlaze svého pokoje. Ani poté, co slunce ustoupilo na noc, jsem se z toho místa nehnul. Mohl jsem vstát, abych alespoň rozsvítil světlo, ale chtěl jsem být ve tmě. Jakékoliv světlo by mohlo přinést riziko, že uvidím svůj odraz v okně nebo tak něco. Právě teď jsem se nemohl podívat sám sobě do očí. Zatímco mé chmury pokračovaly a svět venku utichl, uvědomil jsem si slabé dunění. Zdálo se, jako by se celý dům začal mírně chvět. Ten pocit byl každou vteřinou intenzivnější, až mě donutil nakonec poprvé po několika hodinách vstát z koberce. Běžel jsem k oknu, abych se podíval ven, poté co se objevilo světlo, které skrz něj pronikalo. Téměř jako by slunce vystřelilo zpět ze svého spícího stavu. Sotva jsem mohl uvěřit tomu, co jsem viděl, když jsem přitiskl nos na sklo. Můj rodný dům stál na zcela průměrné předměstské ulici. Většina domů měla podobný design, bez větších odchylek v barevných paletách. Dvouproudá silnice s domy po obou stranách, stejně jako miliony jiných čtvrtí po celé zemi. Zmíněná silnice byla nyní nahrazena vlakovou kolejí, na které stál zaparkovaný dlouhý a poněkud starobyle vypadající parní vlak. Z širokého komína na přídi se valil kouř a lemoval ulici téměř nepřirozenou mlhou. Když jsem zíral na ten neobvyklý pohled, viděl jsem muže v uniformě průvodčího, jak vystupuje z vlaku. Jakmile vykročil na zasněženou zem, vzhlédl a setkal se s mým pohledem. Rychle jsem se přikrčil pod okno, ale stále jsem cítil, jak mě sleduje. Zvedl jsem hlavu, abych se na muže znovu podíval a zjistil jsem, že na mě stále zírá. Měl laskavou tvář, široký úsměv a jasné oči. Zvednul ruku a pokynul mi, abych k němu přišel. Ačkoliv jsem byl víc než trochu vyděšený, něco uvnitř mě téměř žadonilo, abych vyrazil do tmy a viděl to zblízka a osobně. Popadl jsem svůj nejtlustší zimní kabát, šálu a boty a bez ohlédnutí jsem se běhl ze schodů. Rozrazil jsem vchodové dveře svého domova a jen tam tak stál a zíral ven. Z kapsy kabátu jsem vytáhl pletenou čepici a pevně si ji natáhl na hlavu. Zatímco průvodčí se stále usmíval a mával rukou, aby mě přivolal. Vykročil jsem do hlubokého sněhu na zemi a zároveň za sebou zavřel dveře. Mužův výraz očima do kořán a úsměvem neochabl, zatímco jsem dělal široké kroky a drtil sníh pod botou. Jsi připraven, chlapče? Zeptal se mě muž hlubokým hlasem a velmi korektně znějícím anglickým přízvukem. Připraven na co? Natahoval jsem krk, abych se muži podíval do očí. Zblízka byl mnohem vyšší, než jsem čekal, když jsem ho pozoroval z okna ve druhém patře. Zdálo se, že se trochu namáhá, když skláněl hlavu, aby se na mě podíval. No samozřejmě, že jet na severní pól. To nemůžete myslet vážně.
Pochybuješ snad o svých vlastních očích, dítě? Roztáhl ruce, jako by mi chtěl představit vlak, jako bych si ho ještě nevšiml. Mužův výraz se stále ani trochu nezměnil. Jeho jasně zelené oči byly tak široké, že se téměř zdálo, že nejsou shora ani zdola sevřeny žádnými víčky, jen dokonale kulaté kruhy s malými zorničkami uprostřed. Jeho dokonale srovnané a zářivě bílé zuby vypadaly téměř falešně a trochu kresleně. Ačkoliv tvář jako celek vypadala neškodně, čím déle jsem na ní zíral, tím více mi to bylo nepříjemné. Ne, jemně jsem zavrtěl hlavou. Myslím, že bych neměl. Jen na mě zíral těma očima jako kulečníkové koule a zuby jako žvíkačky. Ani nemrkl, ani se sebeméně nepohnul. Cítil jsem, jak mi stuhla záda a nebyl jsem si jistý, jestli je to kvůli mrazivému chladu nebo pohledu cizince v tmavě červené uniformě vlakového průvodčího. Začal jsem od muže couvat. Jeho obočí se začalo trochu stahovat a nad velkýma a jaksi tmavnoucíma očima se mu vytvořila vrázka. Předtím byly světle zelené, ale jak jsem od něj ustupoval, zdálo se, že získali mnohem hlubší odstín, hraničící s černou. Myslím, že se vrátím dovnitř, řekl jsem, zatímco jsem dál couval. Pokračovali jsme v našem souboji pohledu, zatímco jsem mával rukama za zády v naději, že brzy ucítím své vchodové dveře. Vteřinu poté, co jsem ucítil, jak se mé konečky prstů dotkly lesklé mosazné kliky, průvodčí natáhl ruku před sebe, stále si udržujíc svůj znepokojivý pohled. Když jsem otočil klikou, bílá rukavice vystřelila směrem ke mně, rostla, jak se blížila, až se prodloužené prsty obtočily kolem celého mého trupu. Stisk byl tak pevný, že mi téměř vyrazil dech z plic, než mě prudce strhl zpět k muži. Než jsem se nadál, držel mě přímo před svým obličejem. Jeho nemrkající oči se zdály být téměř velikosti mé hlavy, zatímco si prohlížel mou tvář. Nastoupíš do toho vlaku, mladý muži. Jeho odporný dech mě udeřil jako náklaďák a donutil mě zakašlat a dávit se tím zápachem. Přeješ si vystoupat po schodech z vlastní vůle, nebo tě mám odnést takhle? Jeho oči vypadaly, jako by pulzovaly, zatímco mi zírali do těch mých. Strašlivý zápach, který se mu linul z úst, mi stále ulpíval v nosních dírkách, ale nebylo to zdaleka tak nepříjemné jako jeho pohled. Já půjdu po svých. Muž přikývl a jemně mě položil zpět na zem. Mé roztřesené nohy hrozily, že mě svalí na zem, a krátce jsem taky uvažoval, že se pokusím uprchnout. Nějak jsem ale věděl, že by to nemělo smysl. Nastoupil bych do toho vlaku, ať už se mi to líbilo nebo ne. Volba už nebyla v mých rukou, pokud vůbec kdy byla. Vytáhlý průvodčí se uklonil a ukázal na otevřené dveře, které stály těsně nad 4 kovovými schody. Celé tělo se mi třáslo, když jsem se přiblížil a pak vylezl do kabiny. Zevnitř se linul starý a zatuchlý zápach, když jsem překračoval práh s vysokým štíhlým mužem, který se vytahoval za mnou. Posaď se na jakékoliv volné místo, které se ti líbí, řekl, když jsme procházeli do vozu pro cestující. Podíval jsem se přes vagón a uviděl jen hrstku dalších dětí sedících na sedadlech elegantního, i když poněkud děsivého vagónu. Všichni se otočili, aby se na mě podívali, když jsem vešel. A všichni měli stejný vyčerpaný a bázlivě ustrašený výraz. Bylo tam blonďaté dítě s krátkými vlasy a velkými kulatými brýlemi, oblečené do pruhovaného pyžama a tmavě zeleného županu. Hádám, že mu mohlo být asi tak 12. Afroamerická dívka s dlouhými zapletenými copy, která vypadala asi stejně stará jako já, oblečená v noční košili s jednorožcem a tlustém bílém kabátě s kožešinovým límcem. Malá rusovlasá holčička v nadýchaném růžovém kabátku seděla vedle zrzavého chlapce, který vypadal možná o rok nebo 2 starší než ona. Předpokládal jsem, že jsou sourozenci. Měl na sobě dlouhý modrý kabát s kapucí a zdálo se, že má na krajíčku, když na mě zíral. Samotný vagon byl poměrně velký, uvnitř mnohem větší, než bych si myslel, když jsem se díval z okna svého pokoje. Strop byl vysoký cca 4,5 metru
a visely z něj 3 zlaté ozdobené lustry. V každém z nich bylo několik blikajících svíček, které však tmavě osvětlenému vagónu poskytovaly jen málo světla. Třpitivé, i když mírně potrhané pozlátko z nich viselo bez jakéhokoliv zvláštního vzoru nebo designu. Každá řada sedadel potažených červeným sametem měla na boku velké klenuté okno s jemnými filigranovými okraji. Koberec na podlaze měl stejnou barvu jako sedadla, ale byl lemován žlutou a zelenou a posetý různými blátivými skvrnami. Přesto, jakkoliv to místo vypadalo nobl, bylo na něm něco, co působilo staře a přízračně. Zdálo se to být místem, kde by se shromažďovali mrtví, aby cestovali z jedné roviny do druhé, a ne místo, kde by převáželi malé a vyděšené děti k zázrakům Santovy dílny. Když mě mé roztřesené nohy vedly k nejbližšímu sedadlu, neměl jsem téměř žádné pochybnosti, že nesměřujeme na žádné fantastické ani inspirativní místo. Vzhledem k tomu, že jsem velmi pravděpodobně zabil svou starší sestřenici, tato cesta mě neměla odměnit. Kyselé výrazy vepsané do tváří mých společníků na cestě mě taky vedly k přesvědčení, že jsme na tom všichni stejně. Této noci budeme čelit trestu za své špatné skutky. Něco, co jsem nemohl popřít, že si zasloužím. Všichni jsme seděli v tichosti, zatímco vysoký hubený muž došel do přední části vagónu, než otevřel posuvné dveře a zmizel nám z dohledu. Občas se jedno dítě podívalo na druhé, než stočilo pohled zpět ke světu, který se teď rychle míhal vedle nás. Vlak vydával jen lehký hluk, jak projížděl po kolejích, které se zdály být neviditelné pro občasné kolem jdoucí nebo řidiče za volantem jednoho či druhého auta. Připadalo nám, jako bychom mohli prostě projet jakoukoliv překážkou, která by se mohla objevit, jako bychom nyní existovali v oddělené rovině bytí. Krátce jsem zvažoval myšlenku, že jsem zemřel a nyní jsem převážen do jakékoliv říše, která mě čeká v posmrtném životě. Ale byla to spíše letmá myšlenka, smíšená se zrnkem popření. Jak jsem zíral z okna a sledoval, jak řada domů ustupuje zasněžené a prázdné plání, uvědomil jsem si pot, který mi začal stékat z čela. Zjistil jsem, že je tu téměř dusivé horko a pomyslel jsem, že by bylo nejlepší sundat si tlustý zimní kabát. Když jsem se naklonil, abych si stáhl polstrovanou látku z ramen, roztomilá holčička z copánky naproti mně si hlasitě odkašlala, aby upoutala mou pozornost. Prudce zavrtěla hlavou. Nedělej to. Co? Proč ne? Je tu hrozné horko. Pšt, ozval se jeden ze zrzounů vepředu. Co se tu k čertu děje? Znovu jsem promluvil nahlas a přejížděl pohledem mezi ostatními obyvateli vagónu. Pšt, ozvalo se teď ze všech stran a dívka naproti mě stále divoce vrtěla hlavou, zatímco jsem si dál svlékal kabát. Jste hloupí. Zavrtěl jsem hlavou a vytáhl levou ruku z kabátu. Náhle se dveře vepředu odsunuly a odhalily stále se usmívající tvář průvodčího. Okamžitě všechny ostatní děti odvrátili pohled ode mě a podívali se buď do svého klídna nebo z okna. Já zůstal sedět na místě, s pravou rukou stále v kabátě, zírající na vysokého muže, který ke mně kráčel širokými kroky. Zastavil se, až když došel k mému sedadlu. Pak se ke mně otočil s hlavou nakloněnou na stranu. Chvíli jsme na sebe jenom zírali. Máme tady jen jedno pravidlo. Cítil jsem, jak se mi srdce začíná rozbíhat, zatímco se široké, kulaté oči znovu zatemněly. Nikdy je nenechat vychladnout. Pomalu jsem si kabát přetáhl zpět přes levou ruku a zapnul si ho. Zatímco jsem pokračoval v souboji pohledů s usmívajícím se mužem, zvedl vedle obličeje pravou ruku a luskl prsty. O několik vteřin později vrazil dovnitř další muž, tlačící vozík, na kterém byl vysoký džbán a jen jediný špinavý hrnek. Chvíli mi trvalo, než jsem si všiml, že ten, kdo tlačil podnos, neměl na obličeji absolutně žádné rysy. Byla to jako prázdná plocha masa se 2 malými otvory místo očí. Žádná ústa, nos ani uši.
Ušpiněná zeleno-bílá pruhovaná košile, kterou měl na sobě, mu visela až ke kolenům a spod ní vyčnívaly děsivě tenké bledé nohy. Označuju ho jako Ho, protože jeho proporce a způsoby byly poněkud mužské, jinak by se dalo jen těžko říct, co to vlastně bylo. Muž bez tváře zastavil s vozíkem těsně vedle průvodčího, který sáhl po džbánu, aniž by ze mě spustil oči. Nalil tmavou a kouřící tekutinu do šálku, aniž by mu ukápla jediná kapka, přestože jeho pohled se neposunul z mého. Položil džbán, popadl šálek a podal mi ho. Zvedl jsem třesoucí se ruku a uchopil hrnek. Očekával jsem, že mi spálí prsty, ale ku podivu nebyl tak teplý. Pij. Zvedl jsem šálek k ústům a okamžitě jsem ucukl, když pára valící se z tekutiny uvnitř vyvolala pocit, jako by mi spálila horní red. Je to moc horké. Zakňoural jsem a spustil šálek zpět dolů. Jedno pravidlo. Ale stuhl jsem od hlavy až k patě, zatímco mi po tváři začaly stékat slzy. Nebylo možné, abych si ten vařící nápoj nalil do úst. Věděl jsem, že mě spálí. Hubené paže se ke mně znovu natáhly. Jedna obtočila své tenké prsty kolem ruky, která držela hrnek, a druhá mě popadla za temeno hlavy. Násilím mi přitiskl šálek k ústům a zároveň mi zaklonil hlavu. Nikdy. Okraj narazil na můj spodní red a okamžitě a mučivě spojil jemnou kůži s keramikou. Nikdy. Palec ruky, která mi pevně svírala hlavu, se natáhl a klesl dolů, aby mi otevřel spodní čelist. Je nenechej. Snažil jsem se vymanit z jeho sevření a přestože mě držel jen za hlavu a ruku, téměř jsem se nemohl pohnout. Vychladnout. Vklopil mi bublající nápoj do otevřených úst a rozlil vroucí tekutinu jak po kůži mé tváře, tak dolů do mého hrdla. Vykřikl jsem, zděšený nesmírnou bolestí, jakou jsem si nikdy předtím nedokázal představit. Cítil jsem, jak se mi tvoří puchýře na vnější straně úst, stejně jako uvnitř mého zejícího otvoru. Bylo to, jako by ve mně vybuchoval oheň, jako by mi roztahoval vnitřnosti, trhal díry ve vnitřní výstelce mého jícnu a žaludku. Moje maso bublalo a praskalo, zatímco se mé útroby svíjely v nesnesitelném utrpení. Když poslední kapky spadly ze šálku do mého hrdla, cítil jsem, jak tmavá tekutina začíná unikat z děr, které vytvořila na mém krku a trupu. Jen matně jsem si uvědomoval ruku, jak opouští mou hlavu a dlaň, zatímco jsem kašlal hustou krev na svůj kabát. Zatímco průvodčí opatrně položil hrnek zpět na pojízdný vozík, poté co ho odtrhl od rtu, ke kterému se připekl, vyprovodil muže bez tváře z místnosti. Moje tělo se teď svíhilo v křečích a záškubech, zatímco se díry v mém těle samy zacelovaly. Bublající kůže na mé tváři se opět sklidnila a změkla a hrozná agonie konečně ustoupila. Znovu jsem se otočil tváří v tvář vysokému muži a viděl jsem, jak si mě prohlíží. Naklání hlavu ze strany na stranu jako zvědavý pes. Jen jsem na něj zíral, stále se třásl šokem z událostí, které se právě odehrály. Otočil se na místě, pak odkráčel zpět do přední části vagonu a ven ze dveří, které za sebou zasunul. Ačkoliv se mi všechny rány uzavřely a mé tělo nevykazovalo žádné známky mučení, které právě utrpělo, mé šaty byly stále vlhké od tekutiny, která se mi nalila dovnitř a skrz mě. Nikdy před tím dnem jsem necítil větší bolest než občasné odřené koleno nebo loket, možná nějaké modřiny spádu kvůli mé občasné nemotornosti, ale nic, co by se byť jen přiblížilo tomu, co jsem právě zažil. Stále jsem se celý třásl a žádné z ostatních dětí se ke mně nepřihlásilo. Pokusili se mě varovat, to jsem nemohl popřít. Zažili už to sami? Přemítal jsem. Jak dlouho tu byli ostatní, než jsem dorazil já? Unikne někdo z nás někdy z téhle mizerné věci? V hlavě jsem měl chaos, když jsem se znovu otočil k oknu. Sledujíc svět za těmito zdmi, jak se rychle vzdaluje, zatímco jsme frčeli kupředu. Musela existovat cesta ven, i kdyby to znamenalo skočit z vlaku na zasněženou zem venku. Možná by byl sníh dostatečně hluboký, aby stlumil můj pád.
Jsem si jistý, že bych to nepřežil bez úhony, ale jaké peklo nás čekalo, pokud dorazíme do cíle? Musel jsem se pokusit komunikovat se svými spoluvězni, abych tak řekl. Nemůžu říct, že bych spěchal k porušení dalších pravidel, ale podle průvodčího jsme měli jenom jedno. Zasněžená pole byla vším, co obklopovalo uhánějící vlak, když jsem hleděl skrz sklo, které bylo zvenčí silně omrzlé. Mé tělo se stále třáslo, přestože ve vagónu, který jsem sdílel s ostatními tichými dětmi, bylo stále nesnesitelné horko. Tu a tam bych přísahal, že jsem viděl pohyb uvnitř bílých závějí venku. Ačkoliv byla venku tma, úplněk svítil skrz bezmračnou oblohu, což možná způsobovalo, že jsem viděl věci, jak jsme míjeli krajinu na druhé straně okna. Bez ohledu na to, jak klidně, přesto podivně znepokojivě vypadalo mé okolí, jsem byl vyděšený z toho, co nás čeká, až vlak dorazí do cíle. S mukami, které jsem již prožil, bude to, co má teprve přijít, jistě mnohem horší. Cítil jsem, jak se mi oči znovu plní slzami, když mě beznaděj toho všeho zasáhla jako kladivo do čelisti. Sklonil jsem hlavu a šeptal modlitby, abych to přežil v jednom kuse. Byl jsem hrozný a podlý malý spratek celý svůj život, všech těch 10 let. Možná jsem neměl právo žádat o odpuštění s těmi hroznými věcmi, které jsem udělal jenom pár hodin předtím, než jsem se ocitl na této cestě do pekla. Hej, uslyšel jsem zašeptaný hlas z mé levé strany. Otočil jsem se a uviděl holčičku přes uličku, jak se na mě usmívá. Ahoj. Chtěl jsem mluvit hlasitěji, ale zdálo se, že už nejsem schopen ničeho víc než šepotu. Možná jsem přece jen utrpěl nějaké trvalé poškození. Usmála se na mě s něčím lítostivým v očích. Bylo to, jako by se cítila provinile za to, co jsem právě prožil. Ale i když jsem byl takový mizerný člověk, věděl jsem, že se mi snažila pomoct. Já byl jenom příliš zatraceně tvrdohlavý, než abych poslouchal. Je mi tak líto, čím sis musel projít. Odvrátila ode mě pohled, když mluvila s mírným třesem v hlase. To ale není tvoje vina. Snažil jsem se usmát, jak jen to šlo. Chvíli jsme na sebe jen zírali. Byla to hezká dívka s krásnýma velkýma hnědýma očima. Vypadala velmi unaveně, i když jsem nedokázal říct, jestli to bylo vyčerpáním z tohoto zážitku, nebo jen tím, že už bylo někdy po půlnoci. Byl jsem ještě velmi mladý a zatím jsem neměl moc času oceňovat opačné pohlaví, ale zjistil jsem, že se mi docela líbí, což způsobilo, že jsem zrudl a v rozpacích od ní odvrátil pohled. Jsem Sophie. Nedokázal jsem říct, jestli mluví potichu v naději, že neupozorní našeho hostitele, nebo jestli možná byla taky nucena požít ten lektvar podobný kyselině. Mike. Odpověděl jsem, ale stále jsem se cítil neuvěřitelně stydlivě. Sklapneš už k čertu? Ozval se s podrážděným šepotem chlapec s kulatými brýlemi. Dostaneš nás všechny do problému, jestli nepřestaneš. Měl krk natažený přes okraj sedadla, aby se na mě podíval, a obočí měl stažené v zamračení, které se nepodobalo tomu, jaké mi ukázal můj otec dříve ten den. Mírně mě rozčilovalo, že svůj hněv zjevně směřoval jen na mě, když jsem v konverzaci nebyl sám, ale stále jsem chápal, odkud to pramení. Bůh ví, čím si ostatní členové této malé skupiny prošli, než jsem já nastoupil. Jen jsem k naštvanému klukovi přikývl, pak jsem Sophie věnoval provinilý úsměv a pokrčil rameny. Chlapec se otočil zpět ode mě, zatímco já jsem stále hleděl na holčičku na sedadle vedle mého. Na pár okamžiků jsme se střetli pohledy a byl jsem překvapen, že mi ten zážitek nezpůsobil větší nepohodlí. Bylo na ní něco klidného, což pomohlo mé roztěkané mysli znovu získat klidnější stav. To bylo ovšem předtím, než se dveře znovu otevřely. Jízdenky, prosím. A přistoupil k zrzavým dětem vepředu. Já nemám jízdenku, pane. Dovolím si nesouhlasit, mladý muži. Popadl chlapcovu pravou ruku. Chlapec vykřikl, když muž vytáhl z kapsy velký děrovač jízdenek. Jedním rychlým pohybem vrazil klukovu ruku do zařízení a prorazil mu díru přímo středem dlaně.
Vykřikl bolestí, jak mu z rány až na košili vystříkla krev a po tváři se mu řinuly slzy. Holčička vedle něj se snažila bránit hubenému muži v tmavě červeném obleku, když obtočil své dlouhé prsty kolem jejího zápěstí, ale byl mnohem silnější než ona. Jakkoliv bojovala, aby mu vytrhla ruku, přesto se mu podařilo prorazit čerstvou díru do jejího masa úplně stejně jako jejímu bratrovi. Stuhl jsem a začal hyperventilovat, když jsem sledoval, jak krev stéká na koberec, zatímco průvodčí mířil ke klukovi s kulatými brýlemi. Nechal ty dva za sebou, aby brečeli. Vagonem se rozlehl další výkřik, poté co byla proražena třetí jízdenka. A já jsem zjistil, že se prudce třesu, jak muž kráčel zpět ke mně. Jízdenku, prosím. Stále otřesený z vroucí tekutiny, kterou mi nalili do krku, jsem věděl, že by byl hrozný nápad odmítnout mužovi požadavky. Tak jsem nabídl svou třesoucí se ruku, zatímco jsem zkousl rty a připravoval se na to, co přijde. Když nic jiného, bylo to rychlé. Abych řekl pravdu, bolest nebyla zdaleka tak hrozná, jak jsem čekal. Stále jsem křičel, ale nebylo to ani tak bolestí, jako spíš zvukem kovového hrotu, který se prožvíkával mou dlaní. Nemohu říct, že bych někdy viděl tolik krve ze sebe téct. Jistě, díry, které se mi jen nedávno tvořily v krku a střevech, mísily šarlatové proudy s hnědou tekutinou, jak ze mě vytékala. Ale tohle byla jen hustá, tmavě rudá krev, která ze mě teď unikala. A nepřestávala téct tak rychle, jako má předchozí zranění. Průvodčí na mě stále zíral, zatímco jsem si svou silně krvácející pravou ruku držel v levé. Téměř vypadal zklamaně, že nedělám takový povyk jako ostatní děti, které stále kňučely a vzlikaly. Obrátil jsem pohled k holčičce přes uličku a snažil se jí mentálně naznačit, že to není tak zlé. Ku podivu nejevila žádné známky strachu ani obav, jen se na mě usmála s něčím v očích, co jsem nedokázal úplně rozluštit. Na co se díváš, dítě? Zeptal se mě usmívající se muž, než jsem stočil oči zpět k němu. Cože? Odpověděl jsem docela zmatený otázku, protože mi přišlo zcela zřejmé, na koho se dívám. Na co se díváš? V jeho hlase byla netrpělivost, bez ohledu na to, že mluvil téměř posměšně pomalu. Co? Než jsem mohl dokončit svou jednoslovnou odpověď, udeřil mě hřbetem ruky do obličeje. Tohle bolelo podstatně víc než díra v mé ruce, i když jsem nedokázal říct, jestli se mi hlava točí kvůli nárazu nebo ztrátě krve, protože mi z dlaně stále tekla krev na kalhoty. Na tu holku, odpověděl jsem se slzami stékajícími po mé otékající tváři. Poprvé jsem viděl, jak široký úsměv ochabl. Výraz průvodčího se jakoby roztavil do téměř lidské podoby, než se pomalu otočil tváří k dívce sedící naproti mně. Stál a zíral na ní po dobu, která se zdála jako minuty, než se rychle otočil na místě a vyrazil zpět dveřmi v přední části vagónu. Když se dveře zabouchly, podíval jsem se zpět na tu roztomilou holčičku, která rychle odvrátila pohled ode mě. Co se právě stalo? Byl jsem opravdu zmatený tím, že ten muž zjevně ani nevěděl, že tam je. To je složité, odpověděla s pokrčením ramen. Jak to? Od začátku téhle noční můry nic nedávalo žádný smysl, ale tohle bylo něco, co jsem nedokázal ani začít chápat. No, stále se mi odmítala podívat do očí. Jde o to, že... Přerušilo jí otevření dveří, kterými prakticky vběhl průvodčí směrem k nám. Přitiskl jsem záda k oknu a připravoval se na cokoliv, co se mohlo stát, zatímco holčička vyskočila ze svého sedadla do uličky. Jen zírala na muže s rukama zaťatýma v pěst, jak se na ní řídil. Jeho pohyby byly rychlé, mnohem rychlejší, než mé oči dokázaly vůbec zaregistrovat. V okamžiku dívku srazil, převalil se na podlahu a znovu vstal s pažemi obtočenýma kolem ní. Spírala se mu, ale držel ji příliš pevně. Zamířil ke dveřím za místem, kde jsem seděl, a zabouchl je za sebou. Všichni jsme zírali na zavřené dveře s kolektivně otevřenými ústy.
Děti v přední části vozu si mezi sebou něco mumlali a zjevně se snažili dát dohromady, co se právě stalo. Než jsem si vůbec uvědomil, co dělám, vyrazil jsem k zadním dveřím. Když jsem je otevřel a prošel jimi, slyšel jsem ostatní děti, jak na mě křičí, abych se vrátil, ale najednou jsem se cítil naplněn větším odhodláním, než jsem si kdy myslel, že jsem schopen. Vrazil jsem do dveří dalšího vagónu, pak dalšího, ale stále jsem nenacházel žádnou stopu po těch dvou. Všechny 3 vagóny, které byly zatím, ze kterého jsem utekl, nejevily žádné známky toho, že by v nich kdy někdo byl. Zatímco jsem zíral ze zadní části vlaku a vstřebával rozlehlou prázdnou krajinu za námi, věděl jsem, co musím udělat. Zjevně neutekli dozadu, což ponechávalo jen jeden logický směr. Jelikož ji neodnesl zpět dveřmi, kterými vešel, musel jsem si odvodit, že šli na střechu vlaku. Sprintoval jsem zpět vagóny, dokud jsem nedosáhl dveří k tomu, který jsem opustil. Ačkoliv se mi ruce stále prudce třásly, sáhl jsem po žebříku, který vedl na střechu. Neměl jsem ponětí, co udělám, pokud průvodčího dohoním, ale musel jsem se alespoň pokusit zachránit tu malou holčičku před čímkoliv, co pro ní plánoval. Nikdy v životě jsem nepostavil potřeby nikoho jiného před své vlastní. Možná to byla moje vina, kterou jsem stále cítil kvůli tomu, co jsem udělal své sestřenici, jenž mě dohnala k pokusu o pravděpodobně předem ztracenou záchranu. Věděl jsem, že to pravděpodobně nepřežiju, ale na té dívce něco bylo. Musel jsem ji zachránit bez ohledu na cenu. Silný vítr byl mrazivý, když jsem dosáhl zasněžené střechy, což byl upřímně zpočátku docela pozoruhodný pocit, vzhledem k dusivému horku uvnitř. Přesto netrvalo dlouho a měl jsem pocit, jako by se chlad prokusoval skrz mě naskrz. Zima zhoršovala mou stále krvácející ruku, i když se krvácení výrazně zpomalilo. Jak jsem kráčel dál, zjistil jsem, že je těžké se vůbec udržet vzpřímeně, natož se hnát vpřed, ale věděl jsem, že musím. Prvních několik kroků vyžadovalo mnohem víc úsilí, než jsem doufal, a nebyl jsem si jistý, jestli budu vůbec schopen dokončit svou misi, kterou jsem si sám určil. Možná to byla vina, kterou jsem stále cítil kvůli tomu, co jsem udělal své sestřenici, co mě inspirovalo, abych dál nutil jednu nohu před druhou. Ale děsil jsem se pomyšlení, co ta roztomilá holčička z copánky snáší, zatímco já se plahočím hlubokým sněhem. Jakmile jsem chytil rytmus, podařilo se mi zrychlit tempo, ale jenom mírně. Tlačit se proti silnému a ledovému větru v kombinaci s vysokými kroky, které jsem musel dělat, abych každým krokem prorazil sníh, způsobovalo, že rychlý postup nepřicházel v úvahu, ale přesto to byl postup. Sotva jsem viděl na pár kroků před sebe, natož na jakoukoliv vzdálenost, kterou bych musel překonat, než bych došel k bitvě, kterou jsem jistě prohrál. Ale nenechal jsem se zastavit. Plahočil jsem se dál s odhodláním a s každým úspěšným krokem mě to pohánělo víc a víc. Neměl jsem tušení, kolik času uplynulo, když jsem skákal z vagónu na vagón. První skok byl nejděsivější a nejtěžší, ale stejně jako ty počáteční váhavé krůčky, každý další skok byl méně děsivý než ten předchozí. Než jsem před sebou uviděl slabé světlo, úspěšně jsem překonal 6 nákladních vozů. Jak jsem se přibližoval ke světlu, viděl jsem, že bliká jako oheň, i když se zdálo, že se vznáší několik metrů nad střechou. Tady nahoře bys neměl být, chlapče. Promluvil hlas ještě hlubší než ten průvodčího. Cítil jsem, jak se můj močový měchýř pokouší povolit, když se ke mně mihotavé světlo přiblížilo a odhalilo něco, co vypadalo jako neuvěřitelně vysoká osoba se starobyle vypadající ohnivou lucernou místo hlavy. Mělo to na sobě dlouhý, hnědý, sněhem posetý kabát, který sahal až k nohám pohřbeným ve sněhu. Dlouhé paže mu visely těsně za místo, kde jsem předpokládal, že má kolena, a zíralo to na mě dolů. No, teda, nakolik může lampa zírat, předpokládám. Přesto jsem cítil, jak na mě zírám, což způsobovalo stejné nepohodlí jako pohled širokých očí průvodčího. Já musím jít. Snažil jsem se co nejlépe napodobit někoho, kdo má ve svých slovech skutečnou důvěru. Beze slova ke mně natáhl své dlouhé paže.
Přikrčil jsem se, skutálel se sněhem a podařilo se mi vyhnout jeho sevření, ale to mě nijak nepřiblížilo k mému cíli. Ohnalo se po mně pravou paží, následoval další švih levou. Naštěstí se ta věc nepohybovala rychle a já jsem zjistil, že jsem schopen uhýbat. Jen se po mně dál oháněl, zatímco já jsem se převaloval a skákal kolem prodloužených končetin, snažit se najít jakýkoliv způsob, jak projít. Nakonec jsem si všiml rozparku v dlouhém kabátě, kde knoflíky končily těsně nad domnělými koleny. Když se ke mně obě paže znovu natáhly, skočil jsem dopředu do otevřené části kabátu. Nohy, mezi kterými jsem teď dřepěl, vypadaly hubeně a křehce. Takže než mě kostnaté ruce, které se mě snažily otvorem chytit, stihly popadnout, kopl jsem do levé nohy, která stála v hlubokém sněhu po mé pravici. I přes mou malou a slabou postavu nebylo třeba moc síly, aby se vysoké stvoření zapotácelo. Jak noha, do které jsem kopl, sklouzla na stranu střechy vlaku, ta druhá na mě dopadla. Než mě stihla srazit k zemi, vykutálel jsem se ven zadní částí dlouhého kabátu, který připomínal závěs. Jakmile jsem byl pryč, otočil jsem se a uviděl paže a nohy máchat, jak ta věc s hlavou lampy padala z uhánějícího vlaku. Neviděl jsem víc než rychlý záblesk světla, následovaný tenkou čárou kouře stoupající z místa, kde, jak předpokládám, dopadla na zem. Se stále bušícím srdcem jsem se postavil na roztřesené nohy a vydal se zpět na cestu v naději, že vystopuju svůj cíl, než se stane cokoliv, co průvodčí plánoval s tou holčičkou. Ačkoliv jsem se bál, že narazím na další z těch věcí s blikající hlavou, nenarazil jsem na žádné další překážky, dokud jsem nedosáhl přední části vlaku. Vagóny skončily, zbýval jen dlouhý vozík naplněný uhlím a těsně před ním lokomotiva. Právě když jsem začal sbírat odvahu skočit do drsného a zubatého uhlí, zjistil jsem, že jsem téměř ochromen strachem, když se za mnou ozval známý hlas. A kam si myslíš, že jdeš? Otočil jsem se na místě a uviděl jeho široké oči a usmívající se tvář jen pár centimetrů od mé. Stál na místě, předkloněný v pase, aby se na mě podíval. Já jsem... Sotva jsem dokázal sformovat něco blízkého skutečným slovům, zatímco jsme na sebe zírali. No tak, mluv, chlapče. Jeho stemnělé oči znovu nabrali ten znepokojivý zamračený výraz. Ta dívka. Vyhozena, obávám se. Chtěl by ses k ní přidat? Chvíli jsme na sebe jen zírali. Byl jsem vyděšený z toho, že budu z toho místa vymrštěn, jen abych se zřítil na zem kolem nás. Nemohl jsem si pomoct, ale přemýšlel jsem, jestli by to nebyla lepší možnost, než jakékoliv peklo, které pro mě měl připravené, kdyby mi bylo dovoleno zůstat na palubě. To jsem si nemyslel. Obtočil mi prsty kolem obličeje a zvedl mě ze zasněžené střechy. Připravil jsem se na to, že budu odhozen jako hadrová panenka, ale nehodil mě přes okraj. Jen dupal širokými kroky se mnou visícím za hlavu v jeho natažené paži. Postupoval širokými kroky a přecházel vagóny mnohem rychleji než mé drobné nohy. Ačkoliv bych neřekl, že to bylo zvlášť pohodlné, viset za obličej jako masitá vánoční ozdoba, začínal jsem si být jistý, že můj trest tentokrát možná nebude příliš přísný. Přirozeně jsem předbíhal. Najednou se zastavil na místě. Pohlédl mi zpět do očí, z nichž jedno bylo zakryto jeho velkou dlaní. Je tu docela chladno, že jo? Při těch slovech se mi srdce znovu rozbušilo. Jedno pravidlo, ozvala se slova z hlouby mé mysli. Neporušil jsem zákon vlaku tím, že jsem vylezl ze svého sedadla, ani když jsem procházel ostatními vagóny, ani když jsem schodil útočníka ze střechy, ale vykročit do chladného nočního vzduchu, tím jsem překročil hranici. Úsměv na tváři průvodčího se prakticky roztáhl až k uším, jak se mu na čele znovu objevila zloba. Naklonil hlavu na stranu a zkoumal, co vidí z mé tváře skrze prsty. Zvedl druhou ruku a znovu luskl prsty. Načež z ruky, která mě držela, vyšlehly plameny. Bolest byla okamžitá a nesnesitelná.
Křičel jsem, jak moje kůže bublala, praskala a kapala mi na rameno, zatímco tekutiny stékaly po průvodčího paži. Cítil jsem, jak se mi kůže loupe v tenkých plátcích, zatímco mé oční bulvy praskaly a vytékaly z důlků. Jak vysoký muž kráčel dál, ztratil jsem pojem o čase. Existoval jsem jen v nesnesitelné agónii své tající hlavy. Někde po cestě jsem musel ztratit vědomí. Teprve když bylo mé tělo hozeno na tvrdou podlahu vagónu zatím, ve které byly stále ostatní vyděšené děti, jsem se znovu probral. Jakmile se mé znovu dorostlé oči otevřely, chytil jsem se za obličej a zjistil jsem, že je vše opět v pořádku, i když jsem si pamatoval každou mučivou vteřinu předtím, než jsem omdlel. Mám tě připoutat, nebo už se budeš chovat slušně? Zíral na mě shora s rukama za zády. Jenom jsem přikývl, neschopen donutit svůj hlas pracovat, doufajíc, že pochopí, se kterou částí jeho otázky souhlasím. Chytil jsem se opěrky sedadla, které bylo nejblíže, a zvedl se z podlahy. Posadil jsem se na sedadlo, na což průvodčí odpověděl přikývnutím. Pak se na místě otočil, prošel dveřmi a jemně je za sebou zasunul. Jakmile byl z dohledu, propukl jsem v pláč, než jsem se stočil do klubíčka na sedadlu. Zdálo se, že hodiny plynou jako kapky, zatímco jsem ležel přes sedadla a snažil se usnout, abych unikl této noční můře. Pokaždé, když jsem zavřel oči, bylo to, jako bych se viděl zvenčí, jak sleduji, jak se mi roztápí obličej. Taky jsem se nemohl zbavit pocitu viny, který jsem měl z toho, že jsem nedokázal zachránit tu malou holčičku, ta, která byla zřejmě vyhozena z vlaku. Nemohl jsem přijít na to, proč se na ní průvodčí tak rozlobil, ani proč se zdálo, že si zpočátku ani neuvědomoval, že tam je. Samozřejmě nic nedávalo smysl od chvíle, kdy jsem nastoupil do tohoto pekla na kolejích. Poté, co jsem vzdal pokusy o spánek, jsem se posadil zpět na sedadlo, abych se podíval z okna na svět za sklem. Už jsem neviděl tu samou zasněženou krajinu, ale znepokojující absenci čehokoliv. Nebylo to tak, že by noční obloha stmavla a skryla svět za svou pokrývkou. Byla to prostě nicota. Ačkoliv jsem stále cítil, jak vlak uhání po kovových kolejích, neviděl jsem žádné známky cesty skrze zdánlivě nekonečnou temnotu. Bylo téměř hypnotizující se na to dívat, i když můj mozek tomu nedokázal dát žádný racionální smysl. Čím déle jsem zíral skrz sklo, tím více mě ta temnota hypnotizovala. Ublížil ti? Ten hlas mě téměř přiměl vyskočit z kůže, jak jsem seděl zahleděný z okna. Pomalu jsem otočil tělo, abych uviděl Sofii, jak znovu sedí na sedadle naproti mně. Jsi to opravdu ty? Zeptal jsem se a přitiskl záda ke sklu v obavě, že je to nějaký trik, který na mě hrají. Děkuju ti, sklopila oči k podlaze, že ses mě pokusil zachránit. Říkal, že tě vyhodili. Stále jsem nebyl připraven uvěřit, že to není nějaký krutý trik. Pokusil se. Myslela jsem, že je po mně, ale podařilo se mi chytit zábradlí, než jsem dopadla na zem. Stále se mi nechtěla podívat do očí, což mě jen utvrzovalo v tom, že jejím slovům nevěřím. Jen jsem na ní dál zíral. Nedokázal jsem si ani začít představovat pravděpodobnost, že by její tvrzení mohla být pravdivá, i když jsem byl jenom dítě. Santa Claus, ano, samozřejmě, že byl skutečný, bez ohledu na to, co si myslela moje sestřenice. Scooby-Doo zjevně založeno na skutečných událostech. Jsem si jistý, že ve skutečnosti ani neuměl mluvit, ale pro televizi se věci musí přehánět. Mladá dívka vyhozená z jedoucího vlaku uprostřed ledové pláně, která se naštěstí zachytí prsty kovového zamrzlého zábradlí a zachrání se tak před jistou zkázou, při nejlepším nepravděpodobné. Přísahám, že mluvím pravdu. Konečně se mi podívala do očí a sjela ze sedadla, aby přešla uličku ke mně. Stále jsem tiskl tělo proti sklu, vyděšený možnostmi, co to vlastně stojí přede mnou, převlečené za malou holčičku. To trvalo do chvíle, než si sedla vedle mě a položila mi teplou ruku na tvář. Na jejím doteku bylo něco, co způsobilo, že se mé srdce od vstupu do toho bohem zapomenutého vlaku konečně uklidnilo.
Ani jsem si neuvědomil, že se celou dobu třesu, dokud se má kůže nepřestala chvět. Záda se mi uvolnila a tělo mi téměř vyčerpáním ochablo, jak tíha veškeré bolesti a úzkosti, které jsem utrpěl, ustoupila zase do pozadí. Než jsem se nadál, objal jsem jí pažemi a přitiskl ji k sobě. Položil jsem jí hlavu na rameno a plakal jsem víc než za poslední roky. Dokonce víc než poté, co mě průvodčí nechal samotného v tomto vagónu. Plakal jsem z přetrvávající viny za činy, které mě sem přivedly, spolu s mnoha dalšími, které mi teprve teď došly. Ano, byl jsem jen malé dítě. Je snadné tvrdit, že jsem to nemohl vědět, ale věděl jsem. Někde v nejhlubších koutcích mé mysli jsem věděl, jaký jsem byl rozmazlený a sobecký malý parchant. A poprvé v životě jsem se chtěl změnit. Viděl jsem záblesky vyčerpaných výrazů ve tvářích mých rodičů, když jsem ztrácel nervy na veřejnosti nebo v přítomnosti ostatních. Slyšel jsem zvuky matčina vzlikotu, když jsem to tolikrát přehnal. Ale v tu chvíli, když jsem proléval zdánlivě nekonečnou řeku slz na Sofín kabát, jsem přísahal, že pokud se ještě někdy budu moct vrátit domů, všechno napravím. Abych řekl pravdu, mohl jsem tam sedět hodiny. Spokojený v náručí někoho, koho jsem před tímto dnem nikdy neviděl, ale jako každá jiná prchavá radost na této cestě zatracených, i tato měla mít krátké trvání. Ani jsem neslyšel, jak se dveře znovu otevřely, než se z přední části vagónu ozval burácející hlas už neusměvavého průvodčího. Jak se sem vrátila? V okamžiku se ode mě Sophie odtáhla, vyskočila ze sedadla a postavila se doprostřed uličky, zírajíc na vysokého muže v tmavě červeném obleku, přesně jako předtím. Nevypadala ani vystrašeně, když vedli souboj pohledů. Z toho mi běhal mráz po zádech a naskakovala mi husí kůže. Překročil si své meze, Abigore. Tenhle vlak je můj, Sofie. Tady nemáš žádnou pravomoc. Jeho hlas zněl zlověsně, když sténal slova plná čiré nenávisti. Jak k ní průvodčí pomalu kráčel, v ruce se mu objevila dlouhá a zubatá čepel. Odrážela tlumená světla vagónu po stěnách. Zatímco holčička z copánky stála pevně na svém místě jako David čelící obrovskému Goliášovi, já jsem se cítil naplněn odhodláním, jaké jsem nikdy předtím necítil. Ačkoliv to bylo podobné tomu, co mě zasáhlo, když ji poprvé vytáhl ze sedadla v druhém vagónu, to nutkání, ne ta potřeba ji chránit, tohle bylo mnohem intenzivnější. Toto dítě bylo výjimečné, byla posvátná. Nikdy v životě jsem neudělal nesobecký skutek, tedy za celých těch 10 let. Bylo na čase, abych se postavil. Můj vlastní strach se prakticky rozplynul v okamžiku, kdy jsem viděl, jak muž zvedl meč vysoko nad hlavu, aby ji srazil, zatímco ona sklonila hlavu, zdánlivě přijímajíc svůj osud. Jak se scéna přede mnou odehrávala téměř zpomaleně, vyskočil jsem ze sedadla a odstrčil Sophie pryč od blížícího se muže. Běž, řekl jsem a nabídl upřímný úsměv dívce, která na mě teď zírala se slzami v očích. Stál jsem na místě, chránil ji před mečem, který sekl vzduchem, aby mě rozpůlil. Zavřel jsem oči, spokojený s vědomím, že její tvář bude to poslední, co kdy uvidím. Hrozný, sebestředný spratek zemře, aby statečná a úžasná holčička mohla žít. Jo, to je fér výměna. Cítil jsem hrdost na své činy. Pocit, který jsem nikdy předtím neznal. Kdyby sis mohl něco přát, co by to bylo? Nedokázal jsem rozeznat, odkud ten hlas přichází. Vlastně jsem nedokázal přijít ani na to, kde jsem. Neměl jsem tělo, alespoň ne takové, které bych viděl nebo cítil. Mohl jsem vidět, ale všechno bylo zastřeno intenzivním jasným světlem. Myslím, že to byla moje ulice, i když to bylo těžké říct. Byla to moje ulice? Kde vlastně jsem? Bylo to, jako by všechno bylo skryto za jakousi průsvitnou oponou. Takže, co by si spřál? Cokoliv? Zeptal jsem se neexistujícími rty. Samozřejmě v rozumných mezích. Ten hlas jsem znal, slyšel jsem ho teprve nedávno. Byla mi povědomá. Ale jak? Kde jsem byl, než jsem se ocitl tady?
Musí to být něco osobního, něco jedinečného pro tebe a tvůj život. Co tím myslíš? Začínal jsem si nejasně uvědomovat, kdo jsem, ale po čem jsem toužil? Někteří žádají bohatství, jiní slávu. To by mohlo být hezké, ale bylo to to, co jsem opravdu chtěl. Jsou tací, kteří si přejí krásu, mohl bys vyrůst v nejkrásnějšího z mužů. Atraktivní lidé mívají otevřených více dveří než ostatních. Možná bych mohl mít všechno, peníze, slávu, vzhled. Ale ne, to nebylo to, po čem jsem toužil. Měl jsem přání, není to tak dávno. Mohl bys mít život, který by ti mnozí záviděli. Mohl, že? Ne, to nebylo to, co jsem chtěl. Alespoň ne takhle. Mohu se vrátit? Otázka se objevila dřív, než jsem vůbec pochopil, o co žádám. Vrátit? Něco jsem udělal, že? Udělal jsem něco špatného. Co to bylo? Chci změnit něco, co se stalo. Včera. Bylo to včera? Nebylo to tak dávno, že? Kdy je vlastně teď? To je to, co by si spřál? Mohl bys mít všechno, víš? Ne, udělal jsem chybu. Chci to vzít zpět. Mohu si přát tohle? Prosím, nechte mě změnit tuhle jednu věc. Dovolte mi dát věci do pořádku. Myslím, že si teď vzpomínám. Bylo to zlé. Já jsem byl zlý. Ještě jednu šanci. To je vše, co chci. Možná, že můžeš. Víš, že Santa není skutečný, že jo? Je ti 10, jsi na tyhle blbosti pro mimina už moc starý. Píchala mě do hrudi a po každé větě se chichotala. Nenáviděl jsem, když se takhle chovala. No a co, když jsem tomu chtěl pořád věřit? Co je jí vůbec do toho? Čím víc do mě rýpala a šťourala, tím víc jsem cítil, jak mi rudne tvář. Jestli se hodlá chovat takhle, neměla by v mém pokoji vůbec být. Přestaň! Vykřikl jsem a vší silou jí odstrčil poté, co mě znovu píchla do hrudi. Oči se jí rozšířily, spodní red se jí chvěl, když se dívala do mého rozuřeného rudého obličeje. Právě když jsem se chystal jí odstrčit znovu, něco mě zarazilo. Déjà vu? Ne, tohle si pamatuju. Je tu ještě něco. Ta jizva uprostřed mé dlaně. Náhle se mi před očima zvedl závoj. Vzpomínky se valily zpět do mysli, jako by se lily ze džbánů. Mé zamračení se zjemnilo, tvář mi ochladla. Podíval jsem se do očí své starší sestřenice a náhle pocítil bodnutí viny. Co to k čertu je? Vykřikla Courtney, když jsem ji objal. Moc se omlouvám, zatímco se mi oči plnily slzami. Ty jsi tak divnej, odstrčila mě a utekla dolů po schodech. Stál jsem sám ve svém pokoji a sledoval ji, jak mi rychle mizí z dohledu, sestopujíc po schodech správným způsobem, jak jí to mělo být umožněno už napoprvé. Obrátil jsem pohled zpět do nitra svého pokoje a prohlížel si všechny své úžasné věci. Více hraček a her, než by si průměrné dítě mohlo přát, líně rozházené po mém prostorném pokoji. Předměty koupené s láskou, ke kterým jsem projevoval stejně málo úcty, jako k těm, kteří mi je koupili. Prakticky jsem sprintoval dolů po schodech do jídelny, kde stáli moji rodiče obklopeni rodinou a přáteli. Poznal jsem, že otec stuhl, jakmile jsem vešel do místnosti. Nepochybně byl připraven na další den mého fňukání, stěžování si a naříkání. Výraz v jeho tváři byl téměř komický, když jsem k němu přiběhl, abych ho objal. On a matka si vyměnili šokovaný pohled. Následně jsem objal i ji. Jsi v pořádku, chlapče? Váhavě se zeptal a položil mi ruku na temeno hlavy. Jen jsem vzhlédl ke svým rodičům se slzami, které mi stále stékaly po tváři. Moc se za všechno omlouvám. Slibuju, že se pokusím být lepší. Mám vás oba moc rád. Zírali na mě shora a pak na sebe navzájem, naprosto neschopni slov. V týdnech, které následovaly po tom štědrém večeru, který jsem prožil dvakrát, se mi dramaticky věci změnily. Chvíli trvalo, než moje rodina přijala, že jsem skutečně změnil své způsoby, ale zanedlouho jsem si byl s matkou a otcem blížší než kdykoliv předtím.
Dokonce i Courtney se stala téměř mou sestrou. Ačkoliv byla o pár let starší než já, bydlela jenom pár bloků odtud. Hlídala mě zadarmo, když si naši občas užívali večer venku. Další věc, které jen těžko dosahovali, když jsem byl ještě ječící, vztekající se malý spratek, protože nikdo neměl tu touhu se o mě v jejich nepřítomnosti starat. Úplné vzpomínky na můj zážitek ve vlaku se mi v mysli skládaly nějaký čas. Ale lekce, které jsem se naučil, ve mně zůstaly dodnes. Někdy přemýšlím, co se stalo s těmi ostatními dětmi, se kterými jsem sdílel ten vagón. Možná měli své vlastní zkoušky, které museli podstoupit, než byly propuštěny. Můžu jen doufat, že uspěli stejně jako já. Občas si dovolím přemýšlet, jestli se celý ten zážitek neodehrál jen v mé hlavě. Ale malá kruhová jizva, která mi stále zůstává na dlani a hřbetu ruky, naznačuje, že tomu tak nebylo. Před několika lety jsem se oženil a stal se otcem dítěte. Chlapce, který je téměř stejně náchylný k záchvatům vzteku jako já v jeho věku. Moje žena a já zkoušíme všechno, co můžeme, i když se zdá, že málo co má nějaký účinek. Možná je to moje karma za to, že jsem byl takový nesnesitelný malý spratek, než jsem našel lepší způsob života. Ačkoliv můj zážitek, teď už téměř 20 let starý, mě čas od času stále probouzí z živé a hrůzostrašné noční můry. Jsem za tu pekelnou cestu vděčný. Mému synovi je teď 10 let. Stejný věk, jaký jsem měl já, když se můj pohled na svět změnil k lepšímu. Nemůžu popřít, že v zadní části mé hlavy je hlásek, který tajně doufá, že ten vlak pro něj letos na Štědrý večer přijede. Dělá to ze mě špatného rodiče?